večer, tady je Nova Lucie Borhyová a noční televizní noviny. Jen před pár hodinami bylo v Pražské Troji objeveno tělo neznámého muže. Podle lékaře měl prostřelenou hlavu. Případ teď vyšetřují specialisté na vraždy. Více už reportér Ondřej Špalek, který je teď přímo na místě, kde náhodný svědek tělo objevil. Horní komoru parlamentu České republiky zasáhla úsporná opatření. Podle senátora Jaroslava Kubery se to projevuje například i zhoršenou kvalitou toaletního papíru ve Valdštejnském paláci. Senátor říká, že se šetří na nesprávném místě. Brněnští divadelníci a rodina pátrají po slavné režisérce Evě Thalské. Její dcera na policii oznámila, že už několik dnů nepřišla domů. Více zjišťoval kolega Josef Svoboda. Část naší země opět zasáhnou silné deště a místy i bouřky. Varování meteorologů platí už od dnešní noci s tím, že se mohou rozvodnit menší toky. Počasí na východě republiky mapuje reportérka Martina Julinová. Největší jachta světa Eclipse ruského miliardáře Romana Abramoviče je k pronájmu. Ekonomická krize tvrdě dolehla i na majitele fotbalového klubu Chelsea a snaží se tak částečně pokrýt vysoké náklady na její provoz. Zapůjčení jachty na den stojí v přepočtu 5 milionů korun. Dnes definitivně poslal na 13,5 roku do vězení ženu z Liberecka za loňskou vraždu své čerstvě narozené dcerky. Potvrdil tak březnový rozsudek Libereckého krajského soudu a zamítl její odvolání. Pražský magistrát se bojí o podobu Václavského náměstí. Podle primátora Bohuslava Svobody se totiž jeho podobu stále nedaří změnit k lepšímu. Na Václavském náměstí je teď kolegyně Zuzana Směšková. Probudím se včera. Tak to je název nového filmu Miloslava Šmídmajera s Jiřím Mádlem v hlavní roli. Televize Nova je hlavní mediální partner a ve filmu se prý bude cestovat v čase. Více už nám řekne náš reportér Tomáš Kraus. Tak a teď už mám pro vás připravený rychlý přehled zpráv z domova i ze světa. Policie včera, dnes večer vyklidila liberecké nákupní centrum Nisa. Kvůli nálezu letecké pumy z druhé světové války muselo prostory opustit 1500 lidí. Účinnost 400-kilové bomby je až 1000 metrů. Obchodní centrum zůstává zavřené a čeká se, až pyrotechnik nebezpečný nález odveze. Boj o Sazku pokračuje. Její bývalý šéf a stávající předseda představenstva Aleš Hušák dnes totiž nečekaně stáhl odvolání proti konkurzu. Valná hromada, která měla dnes rozhodovat o sesazení Hušáka z čela představenstva, se vůbec nekonala. Převratná změna čeká v nejbližších týdnech české vojáky. Ti vymění letité samopaly vzor 58 za útočné pušky nové generace. Prvních 505 kusů dnes ve Štěpánově u Olomouce převzali od výrobce zástupci armády. Celkem firma dodá zbraně za více než 1 miliardu korun. Raketoplán Atlantis se dnes po 12 letech naposledy odpojil od mezinárodní vesmírné stanice a vrací se k Zemi. Posádka musí ještě s pomocí kamer a laseru zkontrolovat, zda tepelný plášť raketoplánu nebyl poškozen. Čtvrteční návrat Atlantisu bude tečkou za 30-letou érou těchto raketoplánů. Floridský tribunál soudí 17-letého Američana. Ten byl obviněn z toho, že kladivem brutálně zavraždil své rodiče. Počinu pak údajně uspořádal párty, kterou mu zakazovali. Těla manželů našla policie ukrytá pod kobercem v domě. Z jedné pohádky všichni známe úsloví malý, ale šikovný. O chlapci z následujícího videa to platí dvojnásob. Kousky, které na něm tak malé dítě předvádí, jsou překvapující. Šikovný kluk, a to byl náš dnešní záběr na závěr. A ještě mám pro vás jednu informaci. Astronomové z celého světa luští záhadu. Podle některých totiž příští rok narazí do Země planeta Nibiru. Video s unikátní simulací konce světa najdete na webu TNCZ. No a to už bylo z dnešních nočních televizních novin vše. Přeji vám příjemný večer a klidnou dobrou noc.